Tak já vás zdravím už u třetího dílu dneska. Pojď sem, Boňo. Tady s Boninkou. Já vás zdravím teda u třetího dílu speciálního Lilku mluv o prostřenu. Dneska vařila Etel. Dneska ten díl byl celý takový smutný. Bylo to tím, že to víceméně se stříhali z toho, kdy furt Etel pláče. Což v tom pořadu vlastně vypadá, že to je i částečně kvůli mně. Nebudu vám vymlouvat nebo nalhávat něco, jestli to bylo kvůli mně nebo ne. Prostě v tom pořadu to vypadá, že to je kvůli tomu, jak se šťourám. Berte to tak, ať si myslíte cokoliv. Každopádně mě zaráží to, že vlastně tam dali jen to smutný, to, že jsme se celý večer v podstatě kromě tohohle jednoho momentu u stolu fakt smáli. Tak to vypadá, jak kdyby jsme úplně drželi černou hodinku v podstatě celou tu večeři. Jinak už úplně ze mě spadlo takový to, že jsem se, nebo těšil, to se těším furt, ale že takový trošku stres před tím každým dílem, takže to bylo asi tím, že jsem se hlavně bál to, jak to budu vypadat já. Ne, že by mi na ostatních nezáleželo, ale samozřejmě každý musí být trošku sobec. Jinak já moc ani nemám k tomu co říct, protože v podstatě všichni hodnotili 8 bodů, což si myslím, že odpovídalo prostě tomu večeru. Jen když jsem viděl zpátky to jídlo, tak úplně bych se ho znova dal. Bylo to dobrý. Krutí kapsa samozřejmě je z krutího masa, jako z čeho jiného byste si myslíte, že by měla být. Akorát mi dneska psala Marcelka i Etela, že ty komentáře, které se teda rozjíždějí na i/prostřeno, na jejich osobu jsou docela drsný. Etelka mi říkala, že z toho trošku na prášky. Marcelka si taky jako nevýskala z toho, jak je to pozitivní. Nechápu lidi, jak můžete jako napsat třeba zrovna Marcelce, že jenom to hraje, že nějaký kripl a podobný, přitom vůbec nic o ní nevíte, to za prvý, a za druhý jako hrát postiženou, no to je fakt zábava asi, a já celou dobu hraju, že jsem teplouš, že jo. Takže asi to k tomu. Já vůbec nechápu to, že jako někdo, říkal jsem, že k tím komentářům se budu vyjadřovat až naposledy, ale já vůbec nechápu to, že jako někdo má tu chuť si k tomu počítači sednout a vypisovat tam nějaký prostě nesmysly. To fakt prostě nechápu. Já jsem ani nevěděl, že tam nějaký komentáře jsou, dokud jako nás na to neupozornili vlastně na konci v posledním díle po ukončení pořadu nás, ať to vůbec ani nečteme a tohleto, což já teda jako dělám, byla to i ženský, ale mě to je prostě úplně někde tam, kde vychodíte na záchod. Takže asi tak, dnešní díl byl takový teda smutný, ale já doufám, že to prostříhej třeba zítra u Tomáše a v pátek u Jitky, aby to bylo víc legrace, protože fakt jsme se úplně smáli od začátku do konce, což můžou všichni potvrdit, kdo tam byl. Já jsem včera uveřejnil video pod názvem Dobrodly Show 68, kde jsem dal teda záběry z té zábavy, kterou jsem natáčel. Ještě mám dvě videa. Jedno bylo jakoby z dnešního večera, kdy jsme po natáčení pak čekali na chodbě, než se jakoby natočili ty rozhovory ke konci. A na auto jsme čekali na bodování a tam vlastně Eteli soused, Jirka, myslím, že se jmenoval, nás pozval, mě Tomáše a Jitku k němu, kde měl teda strašný harampádí, taky mám video, ale asi ho nebudu dávat, nebudu ukazovat nikoho, ničí byt, už jsem ho dával na Facebook, tak kdo mě má v přátelích, se může podívat. Bylo to funny, protože prostě ten byt měl úplně zaskládaný věcma, ale určitě byl to nádražák a spoustu věcí nám ukazoval z cest. Dokonce říkal, že i hledá nějakou babču na zahrádku, takže jsem mu dohodil babičku, tak spolu byli na rande. Což asi teda nedopadlo nějak extrémně, protože už bylo jenom jedno rande. A jsem takový dohazovač prostě, jo, nesnášejte mě za to, klidně mi to tam napište. A
To bylo taky zábavný. A pak mám ještě jedno video vlastně pojitčinným vaření, pojitčinným večeru, což byla taková menší afterparty, takže to vám taky určitě pustím, ale nebo dám vám to tam až v pátek. Takže to je dneska nemám k tomu nic co říct, jenom že čokoládová pěna byla úplně úžasná, to jak tam, že jo, tak tam nejde moc vidět, ale mám tu čokoládu jako na zubech, jakože mám zuby odhoven. To je prostě takový můj záchodový humor. To časem pochopíte, vy co budete sledovat, nebo ty co sledujete. Strašně jsem rád, že mám 100 odběratelů, jo. Já vím, včera jsem to říkal, že to není jako nic moc, ale prostě pro mě 100 odběratelů je super. Některý videa už přesáhly 1000 sledování. Takže já jsem strašně moc rád a děkuju vám i za špatnou reklamu, protože jakákoliv reklama je dobrá. Takže se mějte a zítra se uvidíme po Tomášovém večeru, a kde budu čarovat kouzelnou hůlkou. Takže buďte hlavně v pohodě, což zítra u Toma bude, takže ahoj ahoj, a kde pak ty táčku nic domáš.